Seriál tohoto týdne. Zasvěcený. Ty jsi přeze mě šel. Ale já nepůjdu. Zlomila jsem hůl. Drž hubu. Bacha na pusu. Co pak, chlapečku? Chceš mě poučovat? Synu, teď je to Jusuf. Udělá všechno pro to, aby mě dostal do hrobu. Každé úterý v 17.10. Zajedeš tam a dozvíš se, jestli tvůj bratr žije. Vždy dva premiérové díly. Pouze na programu Filmbox.